Teď. Já jsem ze čtvrté. A tohle mě to dělá teďka nejvíc. Můžete si koupit nové boty. Zachraňte mě! Pomoza! A já umírám! Když mu pomůžete, bojujete proti rakovině. Jeho neposlouchejte, to je jenom láska. Kde jsem nechal seket? A neodcházejte, lidičky. Dávejte like a žádné dislike. Jo, pardon, nejsem vidět. Omlouvám se za menší technické potíže. Tak. A dále. Aha. Jo, Co jsem to chtěl říct? jo, kdo neví, co je to like, tak to je ten palec nahoru. A pro někoho, kdo mi chce dát dislike, nebo jak se tomu nadává, tak to je ten palec nahoru. Pochopte. Děkuji. Tak. Ale no.